Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z Farming Simulator 15. Teďka už nebudu říkat, já jsem z Video Gamesolic, ale stalo se to kvůli tomu, že si na kanále měním nové jméno, tak abyste nebyli takový překvapení, tak ať trochu o tom víme. A máme tady pána, který nám přivítá do videa. Pane, řekněte ahoj. Ahoj. Výborně, a pán se teďka na nás převtělí a my půjdeme dělat stromy. Převtělíte se? Jo, paráda. Tak, jdeme na to. Minulém díle jsme si podle mě tady nechali utopit traktora. Samozřejmě blbec. A je tam plné. On zmizel? Asi zmizel, to je jedno, tak to nebudeme řešit. Si tady nakácíme ze 2 stromečky, si tady nakácíme. To mohlo tak být. Tady tak. Uřežeme rovnou ty 2, se s tím tak neseru. Nebo... Jeď. Pane bože. Je takový trotl. Ten strom. Myslím, ten strom, jo. Prostě stromy jsou trotly, víte, jako lidi. To musíte se s tím v životě, s tím se v životě setkáte milionykrát. Že prostě uvidíte, že strom je trotl. Tak já nevím, jak si to mám tady nastavit, protože to shit. And, to musím ještě trochu do hloubky. Nebo to traktorem vyrazíme. No samozřejmě blbec, jsem to nepořezal. Tak to musíme vyrazit traktorem. Tak se tady pěkně rozjedeme po chodníku tady. To rozjedem. Bych to tady tak viděl, jako no. Znám to i po cestě. Teďka honem na chodník. Samozřejmě jsem blbec a narážím do stromu a přejel jsem teďka pána, kterýho jsem vůbec pravděpodobně nepřejel. Tak tady to žduchneme a můžete tady vidět, že jsem ho pěkně srazil ten strom a teďka ho už asi nikdy nenaberu. Samozřejmě zase blbec, neumím řídit a narazil jsem do stromu. Paráda, tak si to traktorem odvezeme tady. Ne, tam ne, tam nechci, tam ne. Tam ne, to pozor. Jo, teď jsem si ho parádně otočil, teď. Teďka. Pizzo. O, pěkný smyk teďka kolem toho. No, teď už ho tam dáme. Jo, nedáme. Ach jo, tak ten strom tam asi nechce, ale podle mě by za to mohlo být dost, protože je velký ten strom. No, ještě. Jestli ta voda zdá taková rozčířila. A pozor, nám zapadá sluníčko, tak to si musíme zapnout, co se teďka s tím stalo, jako. Dobré, tak si zapneme světla. Tady, jo, dobré. Zapneme si světla. Tady nabouráme do stromu a... Bude něco? Nebude. Ještě. Pizzo. A máme 23 000. To je nádherný číslo. Abych uvažoval dneska si koupit novýho kombajna. Co vy na to? Sice budeme muset trochu přivydělávat. To je pravda, ale však co? Spůjčíme z banky, ještě jsme si nepůjčovali, podle mě. Tak si můžeme koupit. No,
tak to bude teda na dlouho. Až si ho asi koupíme. Ale dáme teda ten poslední strom. Pak si půjdeme asi koupit od té banky, ale podle mě jim pak něco málo budeme dlužit. Jo, my bychom to tam pak měli vrátit, podle mě. No, tady blbej kmen, jako vždy. Že jo, pojď. Ne, nechce jít. Nevadí. Teď. Pijď ho. Jo, pojď. Dobré. No tak ho tady naberem. A ten taky pěkně velký, ten strom. Když si to vezmem. Tak ten je gigantický oproti tomu traktoru. My ho v pohodě nabrali. A teď ho tam v pohodě taky vyložíme. Jo, to je dobré lidičky. Tak si to teďka přepneme na traktora. A jo, pozor. My jsme si tady minule jsme si tady u posedu nechali toho, jak tomu mám říct, nabírače, nevím, říkejte si tomu, jak chcete, nebo mi to můžete napsat do komentářů, co to je. A já jsem to teďka zapomněl, to slovo. No, nevadí. A jsem se chystal jet, a jo, tady bude někde 12:30. To, co vidím, toto je 1:30, toto 5, ne, švitově, kam to otáčím. No dobře, no tak to jedu krásně na 3. Počkat, to se mi nějak nezdá. Kde je 1? A jo, tak pochopitelně by tady mohla být. A už nejezdilo auta. Jo. Silnice už je klidná. V pohodě. Tak to jedeme blbě. Kudma se to... Víte co? Já tam dojedu třeba až mimo video. Když se vám v dalším videu bych se vám ozval, jestli jsem tam teda vůbec dojel, ale já mám ponětí, že jedu úplně blbě, úplně špatně. Ale ne, jedu určitě. No tak to zaparkujeme v cirkuse. A my se půjdeme podívat, tam to ještě neroste. No jo, my si chceme půjčit od té banky. Tak si tady vezmeme traktora. Deutschwara. A teďka tady musíme odpojit ten pluh. Nebo co to je, jako... Shit, já jsem to neodpojil. Dobré, už jsem to odpojil. Tak, jdeme nastartovat náš traktor a jedeme. A teďka nevím, kam to je. Podle mě to je dolů. Ne, tam ne. Podle mě budeme doufat, že to je důle. Protože já to mám celé doplantané, tu mapu Bjornholm. To je fakt jako doplantaná mapa, ale je velká. Sice nevím, kde končí Mapando, ale to je jedno. Tak tam jedeme. Vezmeme to horama. Protože máme ten houby, tady můžeme si udělat žampionovou polívku, nebo já nevím, co to je, jestli je to polévka, nebo se z toho vaří, nebo guláš, já nevím. Ale podle mě se z toho vaří takovej ten řízek takovej,
Ale to je jedno, řízek to stejně není, takže už nebudeme se povídat tady o jídle. Tak a teďka kde si můžeme půjčit? Kde si můžeme půjčit? Tady. Dobře jsem vystoupil. Tak toto je lidi nové vystupování. Erko. Jo, tak si tady můžeme půjčit až. Rád, tak si tady půjčíme. Okay. Já jsem kretén. Já jsem takový kretén. Teď mi si potřebujeme půjčit ať. No, dobré. Kolik? Jo, paráda. Banka nám půjčila. Doufám, že nám teďka nic odebírat nebudou. A my můžeme se podívat na toho kombajna. Jestli tam ten kombajn bude. No, jsou tady dobré ceny. To pásovce tady nechci. Je to ten lepší než to ten? Budu uvažovat logicky, když si koupím toteho a prodám toteho, tak by v podstatě byl už lepší to ten, protože on má vlastně, jak tady vidíte, ten tady tu násypku má vlastně jak kdyby dolů, což znamená, že to ten, on to vlastně vysune tak rovno a to ten to vysune táhle navrch, jakože, jestli mě chápete. No tak my teďka půjdeme do garáže, prodáme toteho a ty se prodává, tady ho prodáme, OK. A jdeme si koupit, no tak to si koupíme to tam, protože už máme tolik jsme nikdy lidi. My jsme ho neměli prodávat v podstatě. Podíváme se. Tento dělá 150 000. Kolik dělá ten No to by stejně ani bychom na to neměli, takže si koupíme tady to. OK. Chci jedno vysvětlení. Jak to, že... A my jsme asi měli málo. To nevadí, tak jsme si tady koupili kombajna. Tak tady musíme nechat traktora teďka. A musíme dojet s kombajnem na farmu. Ale kámoš mi řekl, že to jde resetovat, jakože... Ale jsem se tady úžasně bugl. Že to jde nějak jakože teleportovat ty traktory a ty kombajny všechno na tu farmu. Ale já to mám celý v ruštině, takže se pak budu muset na to někoho zeptat. Proč furt vystopuju? No tak jdeme. Je prostě nejlepší značka New Holland. Prostě co může být lepšího než New Holland. Je prostě borec. Ne? No to nevadí. Tak jdeme. Tady zabučíme. Ne, s krátkou nechci. Pojď. Tak jdem. Máme tady kanalizaci. Jo, a hodilo by se sem nějaký asfaltovač. To by nebylo špatný. Podle mě to v 17 je, protože 17 už vyšla dávno, jako jo. A já si myslím, že by se mu někdy mohl zahrát, a že by se mohla stáhnout a zahrát si, ale podle mě je zatím jenom na cejdo. Uvidím. Třeba když ho stáhnu, tak si ji samozřejmě natočím a zahraju.
A když se nepovede stáhnout, tak si ji samozřejmě nenatočím ani nezahraju. No. Tak tady nám zůstaly ještě rýhy od traktora. Paráda, krásná trofej. Si potřebujeme vzít dom. A tady už jedeme s novým nadupaným kombajnem, jak je to vevnitř. Hustý. Ale do toho se dívá líp. Tak. Je to takové větší, se mi zdá. A i lepší, takové pohodlné, tady sedačky jakési modré. Ani ta technika celkem nevypadá těžce, ten joystick tady. Až na ty tlačítka, to tam furt jak si bliká, vůbec s tím nic nevím. No, tak, tady už to skoro roste. A my bychom si mohli na kombajna koupit ten vozíček na toto, aby jsem vždycky, když pojedu někam daleko, tak aby jsem, kolik stojí? To ten kron stojí celkem hodně. Toto už by možná bylo lepší. A toto asi nejlepší. Vezmeme to Aha, my si můžeme dát do jakékoliv barvy. Dáme si ho do zelené, protože chceme přece kopírovat tady toho krona, protože vypadá úžasně celkem. A já jsem totální blbec, protože jsem tam toho traktora, toho kombajna měla asi nechat. Aha, tak on nebude celý zelený, to jenom tam ty. Tak by nemělo cenu, ne? A jde to za to zapojit? To za to nejde zapojit. Shit. Jo, jde. Tak to je pěkně blbý. Ale podle mě tam něco bliklo, jakože na způsob zapojení. Jo, teďka. No, přijeď, jo. Jde to zapojit. Tak, tady vidíme, že to jde zapojit nakonec. Jsem rád. Dobře, i traktorem, no co by to bylo vlastně za připojení, co by to bylo za traktora, kdyby to nešlo k tomu připojit vozíček. Uhni tady ty s tím kabrioletem jakýmsi, nebo co to máš za kravinu. Jeď, ne vole. To jsou fakt trotly na těch silnicích dneska. Jo, on tam vůbec nebyl. A já mám přednost. Aby věděli. Smradí. Kam jedu zas? Lidi, já si nemůžu dělat řidičák asi. Já asi nemůžu. Já nevím. A víte co? Uděláme to takhle. Řekneme, no prostě, tam v té škole řeknu, prostě, že sice do toho mám ještě tak, nevím, ještě do toho mám takových pár let. Si takových let ještě prožiju teda. Nevím, no, tak mi zbývá 7 let, než si udělám řidičák. No, víte co, řekneme tam prostě, že jsem byl nejlepší prostě řidič na světě, že jsem ve farming simulátoru prostě dodržoval všechny předpisy, že jsem nejezdil tahle nikdy. Fakt jsem nikdy tahle nejezdil, ani teď vůbec, to jako ne. Řeknu prostě, že já jsem byl nejúspěšnější
a že mi za to dali nějaké ocenění. Oni mi za to dají taky ocenění, akorát hovno mi za to dají. Jenom řidičák. Aspoň něco. Ale je škoda, že tady v Česku se řidičák musí udělat. Ale jak jsem tady najel jak blbec. No a jo, to vlastně nevytačím, já jsem blbec. Tak. Tady to tím kombajnem to převezeme na to. Tak, tam můžeme dát. Můžeme to tam dát. Pojď, jo, teď, dobré. A jdeme to položit na tu vlečku, nebo co to je, ježišmarja. No, opatrně. Je to tam. A jo, jak to tam vypadá, že to je napasované trochu. Jak to vypadá. A jo, to půjde. Na pohodičku. No, já si myslím, že pro tenhle díl to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet můj kanál a já se budu těšit na vás zase příště. Takže čau.